Vyučil se automechanikem. Od mládí se však věnoval tanci. V 16 se zapletl do přepadení čerpací stanice a krádeže. O 3 roky později, roku 1993, byl odsouzen, po propuštění díky své taneční průpravě. Působil v taneční skupině UNO pod vedením Richarda Hesse. Byl také členem swingující skupiny hostující v hudebním divadle Karlín pod názvem Děti swingu. Udělal konkurs na tanečníka do muzikálu Drákula. Tím byla odstartována jeho strmě stoupající kariéra. Vystupoval v řadě dalších muzikálů. Carmen, Cats, Hair, Johanka z Arku, Pomáda, Romeo a Julie. Objevil se před televizní kamerou seriály TV Prima Rodinná pouta a Velmi křehké vztahy. Inscenace Život, který ti dávám, film Polojasno Filipa Renče. Renč si ho vybral pro jednu z hlavních rolí i v muzikálovém filmu Rebelové. 2001. S Lucí Vondráčkovou moderoval Českého Slavíka 2001. TV Nova. V současné době vystupuje v divadle pod Palmovkou. Objevuje se v inscenacích Shakespeareových her na letních shakespeareovských slavnostech na Pražském hradě. Od roku 2012 je porotcem v taneční televizní soutěži Stardance. Když hvězdy tančí, v roce 2007 se oženil se zpravodajkou slovenské televize Danielou Urbánkovou. V roce 2010 se rozvedli. Jeho partnerkou je slovenská herečka Zuzana Šulajová. Mají 2 syny, Jakuba, hvězdička 3, ledna 2011, a Matěje, hvězdička 29, prosince 2013.